Greetings, zdravíme vás, drahé dámy. I'm Kryon Kryon z magnetické služby. Můj partner ustupuje stranou. Pokaždé, když k vám přicházím tímto způsobem pro toto sesterstvo, tolik si uvědomuji, ke komu hovořím. Je to odlišné od ostatních channelingů tolika způsoby. A v tomto channelingu vám odhalím, co jsem nikdy neřekl v žádném jiném channelingu, žádné jiné osobě. Chci hovořit o číslech a o tom, co znamenají. A jaký je jejich vliv. A říkám jejich vliv. Někdy to máte obrácení, když se podíváte na číslo a říkáte si, číslo roku je toto a proto. Ten rok bude takový. Co když je samotný rok ovlivněn číslem? Co když to číslo je vždy tady a energie toho, co to znamená, prochází energií celého toho roku? Co když číslo roku zve něco, aby se stalo? A to něco tam leží s očima nataženými a říká to, najdi mě. A někdy to uděláte, a někdy ne. Místo toho je to obráceně. Ty řeknete, no číslo je takové a takové, proto ten rok bude takový. A neuvědomujete si, že ta čísla nejsou o tom roku, ale o vás. Někdy jsou to čísla prohlášení, někdy jsou to čísla pozvánek. Někdy jsou to oslavná čísla, ale drahé, vždy něco znamenají. Právě teď se díváte velmi silně na jedenáctku, protože tento měsíc je měsícem jedenáctky. První setkání organizovaného sesterství proběhlo 11.11. před 10 lety. Podívejte se na číslo 10. Je tam jednička? Podívejte se na jedenáctku. Jsou tam jedničky někde? Propojte si ty body a začnete si uvědomovat, že vše něco znamená. Zejména, pokud se to týká mistrovských čísel. Pokud opravdu chcete vědět, o čem je jedenáctka, je o vylepšených začátcích. Dvě jedničky stojí vedle sebe a říkají, začátek začátku. Říkali jsme vám už mnohokrát, co to jedenáctka znamená. Tato jedenáctka, definována lidmi, znamená osvícení. Znamená mnohem víc než osvícení. Ve skutečnosti znamená osvícené začátky. Vždy to tak bylo. Pro ty, kteří provádějí numerologii a chápou vliv čísel, které stojí vedle sebe na kusu papíru, to pochopí. Co to znamená pro vás? Nebo pro to, čemu říkáte sesterstvo? Jsou dvě nebo tři věci. Jsou různé vrstvy, které to znamená. Ale právě teď se chci vrátit zpátky. Drahý Kryone, pokud čísla něco znamenají a čísla let něco znamenají, protože se opakují, tak tady musí být určité cykly. Ano, jsou. Ale pojďme si popovídat o covidu. O něčem, o čem jsem nikdy dřív nemluvil. Něco, co se začíná objevovat. A vy o tom potřebujete vědět. Sestry, jaký je váš vztah ke Gaji? Jaký je váš vztah k partnerce, kterou je vaše planeta? Začínáme to učit. Možná intenzivněji než kdykoliv dřív, že Gaia je vaše partnerka, byla vaší partnerkou v Lemurii a je jí i dnes. Pokud začnete studovat šamanství, jakou roli hraje planeta? Má pro vás planeta zprávy v každém roce, v každém
dní života. Chci, abyste nad tím přemýšleli. COVID. COVID začal v roce 2020. Některé z vás řeknou, 2020 je rokem čtyřky. Čtyřka byla definována jako všechny věci, které souvisí s Gájou. Důraz na čtyřce souvisí se zemí. Čtyřka ve skutečnosti není o hlíně, na které stojíte, ale je o vaší partnerce. A tak čekáte věci od země, od vaší partnerky, v jakémkoliv roce, který je rokem čtyřky. Kolik z vás ví, odkud přišel COVID, a já nemluvím o té laboratoři, původně, ať to bylo 19, 18 nebo 17, jakýkoliv COVID, odkud přišel tento virus, a některé z vás řeknou, přišlo to z džungle, od zvířat, bingo, původně to tak bylo. A tak dovolte, abych se vás na něco zeptal. Pokud jste si ještě nepropojili ty body, pokud to přišlo z přírody, proč nebyla příroda zničena? Odkud vzali oni vakcíny? Postarali se o sebe. Příroda vyrovnává přírodu. A tak pokud tomu tak je, dovolte, abych se vás zeptal jednu z nejpalčivějších otázek, které jsem kdy položil při jakémkoliv channelingu. Nemyslíte si, že by příroda mohla mít přirozenou léčbu? A odpověď je ano. Rok 2020, rok COVIDu, a přichází země a říká, je to tady, pokud to chcete. A dovolte, abych se vás zeptal, kdo se tam podívá. A odpověď zní, že téměř nikdo. Právě teď jsou domorodí, kteří to vědí lépe. Oni objevili některé rostliny v džungli, které mají takovou léčivou schopnost, že proto ani není slovo. Vyléčili zásadní nemoci, které stále řešíte po celé planetě. Je na čase, drazí, abyste to spatřili, nalezli, rozpoznali a přestali si hrát s chemikáliemi. Tak jsem to řekl těm, které to chtějí vědět. Gaia je zapojena takovým způsobem, aby vás uzdravila od tolika věcí. Ale pojďme se podívat na to, co vám Gaia může dát v tomto roce. V tomto měsíci dvojité jedničky. Co když nové počátky pro vás a sestrstvo jsou tady proto, abyste znovu zvážili. Přesně tak, jak jsem to řekl. Co to je? Co vám planeta může přinést právě teď? A některé z vás to poslouchají a jsou zvědavé. O čem to hovoříš? Měla bych jít ven a objímat stromy. Pokud planeta je živá, tak má něco, co vám chce říct. A ona je živá. Příroda je živá, všechna zvířata jsou živá, všechny systémy jsou živé. A já opět řeknu některé věci, které jsem řekl teprve nedávno. Posun, ve kterém se nacházíte, posun, který dovolil sestrstvo, není nějaká záhadná věc, která se stala, protože sestoupil anděl a dal vám probuzení. Přišlo to díky sladění se s planetou Gaia. Kolébání země, které vytvořilo procesy rovnodennosti a to vytvořilo probuzení lidstva a sestrstvo následovalo. To je to, co potřebujete vědět. Tato planeta tu sedí s nataženýma rukama a říká, pokud máte být šamankami, raději mě poznejte. A já to přehazuji na Meliha. Ona to ví. To všechno je o tom, co je v zemi, na zemi, součástí země. A má to energii. Kamkoliv jdete, ona zná vaše jméno. Je to doslova součástí vaší duše. Předkové to věděli. Věděli to i předkové jejich předků. Oni to oslavovali. Ale dnes většina z vás si to neuvědomuje. Možná nastal čas. Opět řeknu šamanky. Pokud chcete být šamankou,
pak poznejte zemi a co pro vás má, protože zlepší váš život a bude s vámi a pro vás dělat věci, o kterých jste netušili, že jsou možné. Je to součástí skládanky, kterou začínáme poskládávat s vámi a pro vás. Dvě jedničky stojí spolu. Je to začátek osvícení. A to osvícení říká, poznejte energii země a buďte její součástí. To je zpráva. V tomto čase počátku, v tomto čase osvícení, probuzení k větší pravdě o tom, kdo Gaia doopravdy je a jak změní váš život, když ji poznáte. Neobvyklá zpráva, můžete si pomyslet, pro sesterstvo. Ale musíte si uvědomit, že teď hovořím k probuzené skupině šamanek. Vy budete učitelkami. Vaši předkové byli učitelkami. A ty, které budou vás následovat, budou učitelkami planety. A první věc, kterou se naučíte, bude, že to vše je o zemi. Já jsem Kryon a miluji lidstvo. A tak to je.